Litoměřická škola Ekonom opět potvrzuje, že dlouhodobě patří k nejpokrokovějším školám v regionu. Svou orientaci na moderní formy výuky nyní podtrhuje další novinkou. Se začátkem nového školního roku mohou její studenti začít využívat iPady, které škola zakoupila s pomocí dotačních programů. Tam budou mít k dispozici veškeré učební materiály, elektronickou knihovnu, budou mít k dispozici, pokud samozřejmě budou mít zájem, si nahrávat i svoje nějaké zajímavé programy, se kterými zase budou ostatní spolužáky seznamovat. Prostřednictvím elektronických tabletů se budou moci studenti připojit do vnitřní sítě školy, která je již delší dobu bezdrátově dostupná ve všech objektech školy, a s ohledem na kompatibilitu budou moci iPady využívat také doma. Nabízejí se ale i další funkce, které škola zatím testuje. Kromě přístupu na vnitřní informační systém je možné zobrazovat obsahy iPadu na projektorech, které byly součástí dodávky. Přenos bude bezdrátový, takže lze potom libovolný iPad, zobrazení iPadu dostat na projektor a zobrazit tak třeba zpracovávané úkoly. Dá se říci, že používání iPadu postupně vytlačuje klasické učebnice a sešity. Pedagogové se však domnívají, že tradiční papírové školní pomůcky zatím z výuky nevymizí. Pokud můžu hovořit třeba za matematiku, tak tam pokud žák přestane nosit klasický sešit a nic si nespočítá, bude jenom na ten příklad koukat, tak se ho stejně nenaučí, jak si řešit. Že? Čili přece jenom ještě si já osobně domnívám, že v takových předmětech, jako třeba ta matematika konkrétně, tak ten sešit jen má nezastupitelnou úlohu.